Na tomto videu můžeme vidět, jak něco neviditelného tahá dítě. Dítě je následně tahané k okraji místnosti. Na videu někdo tvrdě spí a dítěte si nevšímá. Je ale zřejmé, že se dítě cizí síle brání a trápí se. Někteří lidé se snaží mimotělní zážitky systematicky zkoumat, aby zjistili, zda jsou reálné. O možnosti, že může vědomí opustit lidské tělo, již hovoří mnohé zážitky lidí, a na tomto videu to údajně můžeme i reálně vidět. YouTuber King Crimson sdílel toto video, když u sebe doma začal pociťovat divné věci, které popírají logické uvažování. Rozhodl se podobně rozmístit kamery, aby zjistil, co se děje. Na začátku záznamu vidíme chlapce, jak si prohlíží knížku. V blízkosti chlapce je vypnutá televize, která se záhadně sama zapne. Potom se deska Ouija umístěná na vrchu televize pohne a spadne. Údajně nikdo nevěděl, kde se deska Ouija u nich doma vzala. Patrně ji musel někde vyštrachat jejich malý syn a tím i odstartovat souhrn divných věcí, které se začaly u nich doma dít. Thank you.
Zde můžeme vidět jakousi éterickou bytost zaznamenanou na venkovní kameře. Toto video nahrál YouTube kanál s názvem Aldous World TV. Ve svém videu se s kamarádem pokusí letět dronem přímo do lesa, kde chtějí prozkoumat místní oblast. Později si z dálky všimnou něčeho, co se pohybuje v houští. It's like moving. It's right in front of you, right there. Oh, it's moving, right? What is that? What's that? Wait, it doesn't look like a coyote. What the heck is that? Yo, what is that? That looks so weird. Try to see if you can go up to it. Bro, what is that? That's so weird. What is that, bro? That is not a coyote. Definitely not a bear. You see it, right? Definitely see it. Bro, that's so weird. It's white. Look how it's moving. One sec, I gotta try to like... Looks like it's scavenging. I'm trying to get closer to it, but yo, this is the biggest L in the world, bro. I'm gonna break my drone. Yeah, okay. Try not to break it. But you saw that, right? It was like... Where'd it go? Is it still there? I don't see it. There it is. Oh, oh, what is that? Oh my god. What is that? Nejprve si jen mysleli, že se jedná o nějaké zvíře, ale když se přiblížili, vyděsili se. Bylo vidět, že se humanoidní postava plazila. Majitel videa netuší, co se mu vlastně podařilo nahrát. Looks like he's making a nest. Bro, what is that? I don't think I can go any closer than that, man. You don't want to risk it? Don't crash. Should I go through the bridge? Yeah, I think it's us. I think it's us. No? Is it standing? I don't know what it's doing. I don't think it's us. Bro, it's moving so weird. I wish there was audio on this drone, man. So we can hear, yeah. Okay, wait. What should we do? I don't know. Should we do? Wanna go try to find it? Yeah, yeah, because bro, I can't tell what that thing is. Do you know how to retrace our way back? YouTuber jménem Mikes zaznamenal toto video se záhadným klaunem. Když se byl proletět dronem, aby zmapoval místní území, náhodou odhalil tohoto podivného klauna. Schovával se v křoví
a při přiblížení můžeme vidět, že v ruce dřímá něco jako nůž. Clown běží dál a snaží se vyhnout dronu, který ho nahrává. Dude. Oh my god. Yo, there's a clown right there. Where's my Mavic? I'm going up. I literally trapped him. I'm gonna zoom in. Guys, this is absolutely insane. I don't know what to do. I'm zoomed all the way in. Oh my god. Oh my god. Oh, he almost took down my drone. Dude, I don't know what to do. Oh my god. He's gonna take down my drone. Okay, guys, he's making a run for it. I don't know, like maybe he has killer clown babies. I'm going right now. Oh my god, I'm like losing oxygen just doing this. I don't know where the power lines are, guys, so don't call me like a wimp, but oh my god, it's right there. He's running away. I wanna brighten up the camera, guys. I wish I can, but give me 1 second. Oh my god, I'm gonna brighten up the camera. Give me 1 second, I'm sorry. Hopefully it's a little brighter.